Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, zdravím všechny lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild tady na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, díky za komentáře, jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. Kam on mě odešel? Až semka. Pojď. My jsme na mapě Medvěd Taiga a začneme tady plnit další příběhový úkol. Paráda. Tak začneme tady plnit další příběhový úkol v rámci těch misí, co tady jsou. A čeká nás úkol biologické kontaminanty. Máme ulovit divokého kance s nepoškozenými plícemi a přitom splnit kontrolu úlovku. Co tam je vzadu? Nevidím. A to bude jako po čertech těžký úkol. Medvěd, jo. Medvěd, to bude jako po čertech těžký úkol, protože vůbec nemám šajnu, kam bych toho kance měl jako střílet. A možná toto by se dalo dát jako ze spodu úplně na nízko, tak na to srdce. No, jsem jako zvědavej, takže dneska budeme tady na Medvěd Taiga plnit úkoly. Máme to udělat tady v té vymezené oblasti, takže se tady trošičku budu procházet. První úkol bude jako vůbec najít ty kance a druhý úkol bude toho kance správně střelit. Ty kraso, dívej se na něho. Dívej se, jak za mnou přišel agresivní krocán. Šup, pojď ke mně, noho. Ty, on si tam přiletěl, nekecej. Tak to bylo hodně ostrý. Dívej se na něho. Na mršku, kámo, utíkej. Huš. On se uteče, máš štěstí, tyjo. Ne, a jde zase vzlítne? To mě neříkej, že zase vylítne. No fakt, že jo, čověče. Ty kráso. Tak ten je hodně ostřácký, kámo. Takže ty to asi chceš dostat, že? No a je to. Ježišmarja, tady jsou ty prasata. Hele, nekecej. Ty si sedni. Ty kráso, tak toto je hodně ostrý. Já si tady takhle štramákuju a oni jsou tady. Krucinál, hoši. Jenže já vás vůbec nevím, kam vás mám střelit. Tak pojď. Dvojka, toto bude na nějakých 75. Počkám si tady. No, pojď. Tohoto jsem střelil. Tento to dostal taky. Poběží ještě nějaký prase. Myslím si, že ne. Tak, pojďme na to. Co tady tento? No, tak tento má neporušený plíce. No, jak ho máš střelit? Jak ho mám střelit, abych ho splnil kontrolu úlovku a nepostrkodil mu plíce, jako? To mě není jako dost jasný. Abych splnil kontrolu úlovku a nepoškodil mu plíce. No, tak to jsou zvědavý. Takže první to není určitě. A kde je ta samice? Ta bude taky jako asi... No, tady jsem to myslel dobře. Tady jsem to myslel hodně dobře. Já to budu muset střílet sem, anebo tady nahoru. A nebo semka, hele. Tady do této části, takže tady takhle. To bude ono podle mě, tady to musím dát. To je podle mě ta, no ale zkusím to, u dalších kanců to zkusím dát tady do toho trojúhelníku. To je víc než jasný. Tady ho mám. Prase divoké. 110 metrů. Takže já ho musím dát tak, abych ho dal do toho trojúhelníku.
Ono těch, tady je další. Tyjo, to je podstatně blíž, tyjo. Tento je podstatně blíž, takže tady do té části bych ho někde potřeboval dát. A dobře, ale, kluci. Tady tento. Ty krásu, ale tento dostal teda úplně přesně, tak teď jsem z toho jako trošku jako překvapený. Jelené stranec kanec. Nekecej, že by to bylo až tak jednoduchý. Protože tohoto jsem střelil úplně jinak, než jsem... Jako než bych střílel kance, já si myslím, že na plíce to nedostal stoprocentně, ale vypadá to, že to dostal tak, že zhasl v ohni. Nekecej. No dobře, tak toto začíná být zajímavý. Zbytek těch kanců samozřejmě utekl, ale to mě nevadí, já potřebuji jedno jediný, aby byla splněna kontrola úlovků. Ale dostal to do těch plíc, ty kráso. Dostal to na ty plíce, ale jinak jako dobrý. Možná toto bude ten správný hele výstřel. Akorát je tam ta plíce, no. Tady jsou jeden, druhý. Jo, kluci, tak vy půjdete. Tady je další zóna, pití, kance. Jo, jediné takhle to můžu zkoušet v té zóně těch jejich pití, protože jinak. A ještě mě tady musí pěkně stát, tyjo. Tento stojí úplně nádherně, tato samice stojí taky nádherně. Takže když si tady možná vylezu, jo, tak to je ono. Kámo, tak tato stojí úplně luxusně. Vytahuju arzinu, dám 150 metrů. Mám jednu jedinou ránu a tato dostala na tu jednu jedinou ránu dobře, ne teda tak, aby zhasla, ale má tam nulu. A tu jsou zvědavej, co z toho teďka bude, protože, no, zkusíme to, dívej se, budu to muset dělat tady v těch zónách toho pití, budu si je tady odkázet a ono jich tady není moc, jako, jedna, druhá, třetí, čtvrtá, jo, čtyři jediný jezera jsou v té oblasti, tady už jsme jednoho zkoušeli střelit, nebo byl to ten, co tam měl ty plíce, ale je to jediná šance, jak to můžu dělat. Tak, kudy má nám, a je to ale nevypadá, že by to bylo s potvrzenou kontrolou úlovku. Už to tady vidím. Tak ta to asi nedostala dobře. Teď co zvědavej teda. Pojď holka, jak ty jsi to dostala? No, takže tato jako nedostala ta... Jako co, to chceš mě říct, že to má být jenom to srdce? Jak to mám střelit, to prase? Protože teď jsem to střelil dobře, ale bez zásahu důležitého orgánu. A další pokus, hele. Takže teďka trošku budu střílet někam jinam. Tady, počkej, musím si najít toho, tento je dobře postavený. Já vím přesně, kam ho chci teďka střelit. Udělám takový pokus. Toto je, tento stojí úplně přesně tak, jak to chci. Takže 150 a teďka... Tak teď jsem ho dal, jako to jsou zvědavý jak. Je to další z mých pokusů, jak se snažím střelit kance, nepoškodit plíce a přitom potvrdit kontrolu úlovku. Toto je další z mých pokusů, jasně. Ty moc mě tam neotravuj, nebo taky jednu slízneš. Tak. Vítek utekl, to je vždycky jeden pokus a pak konečná. Ale nebudu si je tady vystřílívat, přece jenom ještě se mě možná budou hodit. Tak a teď co zvědavé, co tam běží, to je ta losice. Tak jak ty jsi to dostal, kamaráde? A to dostal přesně tak, jak jsem si to představoval. Kámo, přesně. Já jsem to chtěl ještě trošku víc dopředu, tady na tuto. Jsem ještě takhle, ale dostal to úplně přesně. To znamená splněná kontrola úlovku a nepoškozené plíce. Takže se to musí dát tady semka do této části toho krku. To jsem si přesně myslel, že to sem budu dávat. A teď máme splněno... jak se to jmenovalo, biologické kontaminanty, to mě spadl, kamaráde, ale pěkně kámen ze srdce. A tady nám naskočil další úkol,
pozorování kabaru, takže mám se vydat do lesa Pjajný a zpozorovat tři kabary. Joši, co to je jako za úkol? Toto je úkol jako pro mě. Počkej, to nemám ještě asi aktivní. A teď? Ty kráso, tak to udělám jako levá zadní. Pojď, chlupáči, hledáme kabary. Tady někde na tomto jezeru musíme zpozorovat tři kabary. To by neměl být jako vůbec problém. Hele, já si myslím, že tady musí být kabarů. Aspoň pět jich tady musím vidět. Možná, kdybych neběžel, tak bych si je neplašil, ale to nevadí. Já můžu zpozorovat i běžícího kabara, že jo? Tá, tady. Jeden. Dobře, mají být tři. Podívám se, jestli mám jednoho usplněnýho. Jasný. Tak, vytáhni dalekohled. Kde je další? Tady. Druhý. Doufám, že to je druhý. Jo. A kde je třetí? Třetí kabar. A nevidím, nekecej. Musí tady někde být. Protože dva mám. Jasný. A kde je třetí teda? Třetí kabar. No a tady bude ten třetí. A je to, kamaráde. Biologické kontaminanty 3. Pozorování kabarů. Takže teď mě tam naskočil úkol biologické kontaminanty 3. Že jo? Doufám, že to nejsou prasata. Ulov rysa a splň kontrolu úlovku. Má to být zase tady v této oblasti. Jo, ale to je veliká oblast, jo. To bych mohl dát. Já si myslím, že ten rys bude mít tady v této části normálně zónu pití. Rovné volání. Takže tady už někde jako začínám narážet na rysy. Co je toto za zónu? To bude... Jo. To jsem si myslel. Počkej. To si děláš se mě srandu. Já už jsem se lekl. Tady je ten rys, hele. Pojď, kamaráde. 175 metrů bude nástřel. A dostal to dobře, kámo, dostal to dobře. Já jsem si myslel, že mě ho ti vlci jako přeto překazí, že mě ho vyplaší. A nakonec, já jsem totiž běžel úplně nikam jinam. Já jsem běžel semka na tuto zónu, já jsem je samozřejmě zkoušel střelit tady. Tam jsem je nestřelil úplně dobře. Pozor. Tady ještě nějakej? Není. Škoda, že bych si ho tak za běhu střelil. Tak pojď, kámo. OK, výborně. Nakonec jsem ho nedal na zóně pití, ale na přechodu se zóny do zóny. Pozor, tady jsou ještě někde. Tady. Co tady ještě? Ještě nějakej? Já si myslím, jestli to ten jeden nedostal, no to si jenom myslím, takže nedostal. Jaký mě tam naběhly další úkoly? Pojďme se na to podívat. Další biologický kontaminanty 4. Ulov rysa s nepoškozenými plícemi. Mhm. Tak to bude další voříšek, ale to si nechám na někdy jindy, jako. Podívám se, co ten vlk. Ano, tento možná dostal, možná ne. A mám to volovíčecko tady v této oblasti, super. No, pro dnešek to stačí, myslím si, že jsem si pěkně zalovil. Pěkně jsme si tady splnili několik úkolů, já se mrknu tady. No tady, jestli někde nějací rysy byly, tak jsem je úspěšně jako vyplašil. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře. Mějte se fajn a zatím čau, bando.